Stane, okay, full double key. Je úplně možnalej, úplně možnalej, na tom high. 33 jeden. Kamo, jsi tam jenom výš, ale to je... No, pojďte. Na kontext je nahoře. Jdem dolů, pojďte podebat, kamo, to lidi nemá cenu toho. Jo, mě zle, já dám některý matraž na toto. Pojďte to zkusit podebat. Kamo, právě. Dropuj už někam. Ne, dropuj, víš? Persi, drží to jenom u tebe. Jo. Po tebou, Persi, 33. Krekli. Krekli, taky můj. 20, do modrých, ale. Mám biga. Mně modrý. 20 krek, ok, já taky. Kamo, co to je? 20 krek, kamo, musíme zajebat. Ne, já to lůznu. Krekli znova, kamo, budu mít nok možná. Na... čo? 55! Krek! Kreklej druhej! Dám mi cenu! Dead! Krešil jsi tam? Dropuje! U mě! Máš málo... Jo, ta jsou oba busta. Spadli, pojďem! Busta, pojďem! Já mám nula matra. Pojď! Kamu, já umřu na zónu! Medkit, rychle, můžu rychle. A musíte zajebat, kamo, jsou low jak smrt a už zralý. Dobrý, stíhám to. Děláš to? Jo, musíte ale zajebat, kamo. Pojď u mě, pojď! Já to nemůžu editnout, já nemůžu. Reklej, jde. Já dám heal, já dám. Dobrý. Šeku. On letěl, musím jít. Kom, dáme mě pet. A bacha, už koukaj. Reklej, nice. Pojď. Dobrý, máš u mě pet, pojď. Jdu pro high. Bacha, máš flipu, vole. Jdu pro high, pojďme. Mám high, dropuje. Dostal za 30. Za 60, kamo. Vzal jsem permuce, he? Jo. Jo, jsou v píči jak svině, pušujte. Já úplně mimo. Replay su. Mám. Krekli dead, já budu taky, ale. Krekli. Dead. Nice. Potřebuji finish, jak jsem dead. Sto. Nice finish. Nice. Let's go, get fucking bullet pussies. Pavle, jdem na high, jo? 100? 110. Úplně mimo, úplně jsou mimo, úplně kámo. Jo, jo. Nepocím to je zas, bacha, jdím to. Hej, čas nejde. Nice, oni jsou úplně mimo. Nice. A druhý, já jim jdu, oni jsou vzadu. Padl, kámo. Pokusujte ho, 27, 50, 70. Krek. Paduj za nima. Já nebudu ani čekat, paduj. Já nic to vemu. To jsou jako free dva body, nebo kolik? No, to jsou tak píči. Kde jsou? Ale jakým dostal skruji, pak to, oni došli dál. Ježe, oni tady zedřel, já jsem neměl za ten kanistr, vole. Jedna. Pednou znovu. Jo. Travis. Nemám. Máte pět. Znovu peduj, to je ztráta času. Kamo, co dělaj? Oni se splitli, ne? Co to je? Kamo, ale ten Travis se splitl, vole, on šel doprava někam. Kamo, tady je křový týpek. Jo. Tady tři, jo. Aha, no. 80 minut jeden. Bacha, tam taky pusí, bacha. Jsou mimo, free. Nedostaňte dozad. Krakulej. 130. Je to autora vysvět, dada. Nice. Dole je někde, Krisa. 18. 50. Dáš to. Nevni ho. Tady je. Dead. Nice. Check. Má to bazooku smrt. Dole asi někde dal. Dole bude. Ne, nech to. U mě bazooka. Já mám také. Jsem mám jo. Co mi dal ty píčo, mi dáš 660. Jo, by the way, těhle ti měli všechno. Dejte mi bazooku na vaj, please. A ty nemáš za sebe? No nemám vaj. Mikey, tady jsou, pojďte fajnou dvěma kokoty ještě. Teď někdo kolo, že má sebe bazooku. Ty jsou tam, Mikey, tak jsi tam. Já jsem ani zabral, že jo, to je jedno. Já si myslím, že máš další. A kamo, ať nechcítne, chcem jít dolej to a vyhrát, jo? Jo, oni jsou to chodit dva na tom house, ne? Ne, to jsou full 3. A kamo, jako utekli. Ano, ti vypadá, že budou chtít pušovat, kam, tak bacha. Já, ty se usadí, jsem zase. No se to dá, nečas to nebyla mě. Tam je stavej, tady nosa, tady čas, tady běhejte zase za kopce. Ti vypadá, že docela vědějí, co dělají tady ti. My si dáme ještě snipe, tak instapet, jo? Ale kámo, prostě... Ty pěče, jako zase nám každý utíká rozka, kámo. Nevím, co děláme špatně prostě. Já nechápu, jak někdo může dropnout 50 bombu tady v tom prostě. Co ty lidi dělají, ty piče. Pozor, pika po nás. Já oni budou kakat furt po nás. Já jsem ty dva kokoty. Počkej. Hej, Josime, peduj tam. Peduj. Ok, nice, huge. Já peduj taky, fuck it. Mám ještě dva. Já,
samé. Pusta hlavně dneska. Dneska je do boxu sám, dneska je do boxu sám. No, ale jim to hodí, že? No, už to takhle, už to takhle, už to nehodí. Já pedl. Ne, je pedl jenom jeden pedl. Tady jeden je mě. Lepej. Utíká, furt jak mrtka. Bajer, nebude mrtka. Dead. A to, nice. A poslední shake. Jo. Dobře, než tak. On se vrací jako. A tady nejde. To je ten oklej, tak se dostal malinýho týmu. A já mu možná snipnu, jestli ještě jedno tě píkne. 3, 2, 1, tě píkne je dead. Na větě tě píkne z tý kouny. Jo. Tady okay. Flopper je naše tvička, pojďte se proto. Píknu, píknu. Okay. Hej, tady Flopper je naše tvička, moc ani si proto šel tvišku. Jo, jdu. To máš teď, přesně. Jo, to budu mít. Možná bych šel na ven, kamoš. Ne, tady možná toho. Máme gáska, no? Tady ty před náma musíme zabít nějak. Jo, pojďme jenom normálně replace. Free replace, legit. A to je rytne. Hlavně. Ježiš, já počul. Hlavně na jen free replace. Na rytne, skvěl, tak je. Maka. 33. Počul tě na hlavu, vole. Boxy, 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 boxy. Sorry, já čopnul snipe. Okej, krekle, jeden krek. Sorry, já čopnul snipe. Čelám, já se jenom do heal. Dobrý, quick boost, já se nám nebyl zmačovaný. Ne, tak to je free, on se sotva jíbe, krekli znova kámo, jenom žáš to. Proto je na okna. Ne. Jedno, všechno fight. A to je kdo nice. A jeden u mě slovo tady, bot play. Tady, u mě. Někde. Jo. Za 100. Co je moc než na mě, ani nemám reload. Pojďte, nice, jen. Majkou na vevnitř. Ježiši. Počkej, Já udělej to. Tady by železo to by tady mělo být asi. Jo, železo tady by dost. Jo, tisíc železa. 15 železa. Radši dějte bejsku ze železa, obrovskou. A break nic? Break nic. Ale 15 železa. Jde pro železa. Oni to pospojí tady 110? Dole prostě. Ať tam to někdo nepodkope hlavně. Ten strom před náma, please. Dobře, já to jdu pospojit. Tady ještě tam 500 metalů. Tady ještě 1000, jako. Kam tam se fajtí a jsou tam free snipy, možná. Chyba jako chytám jak najebaní, ale se začínám obstávat, no jako... Já se, sora. Letí. To nevezme o životě. Asi už doplním dostanec. Jedna, ospravě. 30. Ještě poletí, tam. Musí letět jeden, kam, a ještě poletí, čulíte. Letí. 29, 58. Hle, nejsem. Já ničím pet. Letí milion lidí, teď. Já koukám. Baka musí rozpočít. Musíme pojď být za náma nahoru, kámo, oni letí ještě pod letí, tebe. Poletí ještě jeden, pedne, lejt. Ještě tam vzadu. Ne, on je pěšky. Moc se ne, on se hned pod tebou, a ti nedáš snipe, kámo. To někdo vyhodil metal, kámo. Jde, vyjde za tím stromem. Za tím stromem musí být, yes. Yes, vyjde. Ten je náš. To dělá, vole, takže. Prosadě náš. Můžu třeba někdo střílet? Hello, já se používám mojí svět, kamo. Kámo, ti nemám vyzdravu. Nice. Bacha, fakt, kamo, oni vyjde někdo, ale tady je to možná nenápadné, vole. Dobré, máme imbovink. To je free, to je free vendor. Pustaj tě na heal. To nemůžem boostit. Pak si nech ten healomet a půjdem pro killy. Bacha, mají snipu, pere si mocem. Jo. Je ještě někde metal? Oni budou prvat. Jo, já jsem to mark, červený mark. Budou prvat a fokusujeme, jo? Fokusujeme ten pet. Stej staví nahoru, kámo. Pojďte fokus na ten pet, už budou prvat. Jo, já si ho prometal, okej? Jeden musí. Hlavně nám nesmí ledět na hlavu, jo? Jo, jeden musí. Už jak renkujte nahoru. Takhle potřebu posračíme, vole. A už pedou. Já mám ten pet. To první. Druhej. Třetí. Dobré, jděte hned, Jdu. Pojď second high. Tohle, postrojuji si tak, tady tohle.
to spadlo. Krenkuje. Má to, taky. No oni mají vole ty dva z papričky, kámo. To je jako piči. Se na to. Moci ne, jednat oni mají papričky, my nikdy nepřestavíme. Pojedem na hoj, až jim to skončí. My nemůžeme nic. Pak padneme, hej, pojďte spolu tarpovat. A jsem vyvěsil docela mec. Právě vole, ty papričky má co hodně. Já zpravil. Ale musíme ten haj koukat, ale. Nice, pěkně. Já musím dát snipe, jenom. Já mám pěkný mat. Oni to nevrží, oni padají. Já to tarp. Jo. Už je tarp někdo, tarp. Jo. No, je, to všichni do nás, mám kvěpoci. Jo. Má dřevo. Ne, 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 peru. Ne, mám to čekám nahoru, čelo nahoru. Mám 170 met. Na. To je free. Já na healu, wait. Pednu. To je free kill. Krakaj. Dead, never fight. Máte 4 fight dead. Ona má buši možná. Poslední. Last. Někde last. To jsem měl najít hlavně. Jo, já vevnitř, Ok, čelo. Hlavně v klidu. Já běhá tam jak. 20, crack. Come here. 22, ven. Jo, tady jsem. Konečně se mě to vydařilo, ty kakat. Konečně. Nice, dobrý snipe, ten high, pěkně. To byl snipe, vybíjala se ho, je FOUL!